Každopádně díky, že jste dneska dorazili na přednášku, která bude o tom, jak je všechno na nic a lepší už to nebude. Je to přednáška, která se jmenuje Nevyhnutelná apokalypsa anime průmyslu. Abych se vám v krátkosti představil, ať víte, s kým budete trávit tu příští hodinu. Moje jméno je Tadeáš Jojko, vystupuji pod přezdívkou Meon, přednáším na Anime Festu už po 6., 7., nevím, po kolikátý. Vždycky mě posadí sem, posadili jsme mě sem, když jsem tady byl poprvý a málem jsem tady umřel. Každopádně tentokrát budu, tak jako to dělám u sebe na YouTube kanále, tak přednáším o anime, manze a tak dále a snažím se tam nejenom mít nějaký názory, ale třeba nějakou hloubku k tomu, jak vypadá produkce. Takže jenom abyste jsme si řekli, o čem tahle ta přednáška dneska nebude, tak tohleto není přednáška o stylu, kdysi bylo anime lepší, byla tráva zelenější, holky byly hezčí, jídlo bylo levnější a bylo kvalitnější, můj soused mě měl rád a tak dále. Tuhletu rétoriku já obecně nemám rád, ale budeme se dneska hlavně zaměřovat na to, co o anime průmyslu říkají Japonci, kteří v něm pracují, o tom, co si myslí, co jsou jakoby jeho největší problémy a co bude potřeba vyřešit v průběhu příštích několika let. Nutno říct, že existují i Japonci, kteří vám tvrdí tohleto, že anime bylo kdysi lepší. Mě by zajímalo, existuje někdo v publiku, kdo ví, kdo je tenhle ten pán? Jeden, někdo, druhej, dva lidi. Tohle je prosím člověk, který si říká přezdívkou Yamakan. Je to člověk, který kdysi v minulosti pracoval pro animační studio Kyoto Animation, kdysi dostal možnost režírovat první 4 díly Lucky Star a ty díly byly tak špatný, že ho po těch 4 dílech vyhodili. A on byl z toho tak zhrzelej, že začal veřejně v Japonsku přednášet o tom, jak anime je mrtvý a že už prostě jsou to všechno jenom roztomilý holky a nic zajímavého. Nutno říct, že přednášel o tom tak dlouho, že dostal možnost dělat vlastní anime, který mohl udělat úplně po svém, což ukazuje, že i když budete dost dlouho brečet, tak časem vám někdo ty peníze dá. Ale to anime se jmenovalo Fraktále, bylo katastrofický, nikdo si ho tady nepamatuje, i ti lidi, co ho viděli, tak by mi nedokázali říct, o čem, že to vlastně bylo. A on řekl, že když to nebude mít úspěch, tak zmizí a už se nikdy do anime průmyslu nevrátí. Ten návrat trval 3 roky, kdy začal vlastně prohlašovat znova, že anime je mrtvé, kdy vlastně si přišel do pohovoru s jedním slavným japonským producentem a říkal tam o tom, jak jeho oblíbená všechna anime skončila v době, kdy Miyazaki odešel do důchodu. Chtěl bych jenom ukázat, to je v roce 2016. A dává mi tam jako krásnou větu, kterou potřebuju zopakovat v celé své kráse, a to, že začal tvrdit, že roztomilé anime holky se stávají fašistickými, protože všechno, co nemám rád, je fašismus. A důvod, proč to tvrdil, je, protože prej začaly existovat nepsaná pravidla, které všichni musí dodržovat, všichni to se jemu musí řídit a když to neuděláte, tak budete za to vlastně cancelnutí, zrušení a tak dále. Když se ho potom ten producent zeptal, no hele, a jako, co jsou ty pravidla, podle kterých si myslí, že by se tady jako anime měli řídit? A on řekl, no já si myslím, že by se měli víc ukazovat holčičí kalhotky. Ale že prej jako když je dává do těch svých anime, tak ho lidi kritizujou a za to byl zrušený na Twitteru a dostal ban. Jak si vynechal tu část, že když ho lidi kritizovali za to, že dává do svých anime moc kalhotek, tak těm lidem odpovídal, ať se jdou zabít. Takže to je Yamakan. To je člověk, který je v skutku vtipný a ještě se k němu dneska vrátíme. Ale říkám ho vlastně jenom z toho důvodu, že abyste si to nebrali tak, že když to řekl Japonec, který pracuje v anime průmyslu, tak to přece musí být pravda. Ne, můžou být lidi, jako je právě on. Ale dneska se budeme spíš soustředit na ty důležitější opravdový problémy. Mezi ně například patří to, že japonští animátoři mají naprosto žalostné platy. Říká se, že začátečnický animátor si v průběhu prvního roku může vydělat třeba 5 až 8 tisíc korun měsíčně v Japonsku.
což není moc a samozřejmě vede to k tomu, že hodně animátorů žije s rodiči, není to úplně udržitelný styl života, hodně těch animátorů skončí a to samozřejmě způsobuje, jo, nízké platy, že máme v tuhletu chvíli hrozný nedostatek animátorů. A ten nedostatek animátorů by samozřejmě šel vyrovnat tím, kdyby se začalo produkovat míň anime. Ale anime má úspěch, takže teďka se ho produkuje strašně moc. Takže máme moc anime, málo animátorů, malý peníze, i když anime vydělává strašný peníze, tak jak se nedostávají k těm animátorům. Povíme se o tom, kde se ztrácejí. A ještě k tomu všemu, cohle to všechno znamená, že ty časové limity na ten vznik těch anime jsou naprosto strašné. Jenom my si tady i zmíníme... tomu se dostanu za chviličku, jak vypadají ty otřesné časové limity, ale tyhle věci mají i dlouhodobý důsledky, protože o těchto všech věcech jsem už někdy v minulosti přednášel, tak chci vám i dneska rozšířit, co všechno tohleto znamenalo. Důležitý stojí za to říct, že tyhle ty otřesné časové a animátorské podmínky nejsou jenom problém jednoho studia. Existuje to napříč celým průmyslem a nezáleží na tom nutně, o které studio se jedná, pořád to tam můžete najít. Často i z toho důvodu, že během vysílání Jujutsu Kaisen druhé série se hodně animátorů začalo hlasitě vyjadřovat na Twitteru o tom, jak katastrofické ty podmínky jsou, tak lidé často mají pocit, že je to vlastně jenom problém studia MAPPA, které za Jujutsu Kaisen stálo. Ale to není pravda, vlastně mám tam zmíněný OLM a to z toho důvodu. Kdo tady viděl Zom 100? Pamatujete si ten první díl, kdy hlavní hrdina nastoupí do produkční společnosti, která produkovala jeho oblíbený seriály a pak zjistí, že to úplná vražedná práce, nemá volno, furt pracuje, šéf je strašný a tak dále. No, lidi to přirovnávali právě k studiu MAPPA, že aha, studie animátoři z MAPPY se přišli vyříkat z těch svěších problémů. Jenže kdybyste se podívali na logo té firmy, pro kterou hlavní hrdina pracoval, tak bylo ZLM, což je ve skutečnosti odkaz na studio OLM, protože odtamtuť odešli animátoři, kteří pracovali na Zom 100 a chtěli se tak trošičku svýmu studiu pomstít. Takže dokonce, když se podíváte na to anime, tak ta budova, ve které sídlí ta společnost, kde hlavní hrdina pracuje, vypadá doslova stejně jako to studio. Jo? Ale najdeme to i všude možně jinde. Například při vysílání nejnovějšího Gundamu se charakter designerka prohlásila, že děkuje všem z celé produkce, krom dvou nebo tří lidí. Což je takový, jako, mohlo by se to zdát jako takový vrchol japonského naštvání. Jo, my jsme slušní. Poděkujeme i lidem, kteří nám dělali problémy. Ne, děkuju všem, co jste sem přišli, krom vás dvou. Jo? Ale ty problémy se samozřejmě dají najít všude možně. Jako pár dní zpátky mi ještě jeden animátor ze Shaftu si nemohl pomoct a potřeboval mi upravit prezentaci, tak promluvil o tom, že mu produkční tým říká, že když vlastně se mu nepodaří všechno stihnout, tak ho doslova vymažou z průmyslu. Že má sny o tom, jak ho v práci někdo dusí a že když tam přijde, tak pořád má ten pocit. Takže jako některým těm částem se jako můžeme si z toho dělat legraci, občas to jako jinak nejde, ale je potřeba si pořád pamatovat, že ty podmínky existují. A samozřejmě člověk potom může sledovat ty jejich reální dopady. Dopady v případu jako čtvrté série Seven Deadly Sins, Escanor versus Meliodas, omlouvám se lidem, kterým jsem teďka připomněl PTSD, a to samé Berserk. Oba projekty, které pohořely právě a pouze na tom, že neměli dost času na to, aby se to udělalo pořádně. V případě Berserka to bylo dokonce tak, že režisér chtěl použít různé techniky, které vlastně byly srovnatelné s Pixarem. Jeho spolurežisér mu řekl, ne, to nestihneme. A režisér řekl, ne, stihneme, dělej to. A pak o půl roku zjistili, aha, my to nestihneme. A tak to dopadlo, jak to dopadlo.
A věci, které vlastně dopady, už dneska nemusíme vidět jenom na tom, že člověk vidí ty anime a vidí, jak se v nich případně jako zhoršuje animace, kvůli tomu, jak je špatná produkce, ale dneska už ty produkce bývají v tak špatném rozvrhu, že se třeba ani vlastně přeruší se vysílání třeba po čtvrtý epizodě a půl roku člověk čeká na pátou. Krásný příklad anime Nier Automata. Úplně stejný problém s tím vysíláním. A důvod, proč tady mám ukázanou Little Witch Academy, je proto, že oni už dávno existují projekty, které se snažili tohleto napravit, které se snažili učit nový animátory a říkají úplně stejné věci, které vám tady budu dneska říkat, před 10 lety. Jo? A Little Witch Academy byla jedna z anime, který vzniklo díky tomu projektu a vlastně v snahy vychovat mladé animátory, ale citovali tam úplně totožné věci a furt se to opakuje. Tak. A dobrá otázka by byla, proč s tím vším nehly zahraniční peníze? Protože anime začalo v posledních letech, samozřejmě, vidíme to i tady na Animefestu, možná jsem to jenom já, mám ten pocit, ale už včera jsem měl pocit, že tady bylo víc lidí než poslední rok v sobotu a furt je tady hrozně moc lidí, moje introvertská duše to úplně nezvládá. Každopádně, i když se zjistilo, že vlastně animační studia dostávají víc za ty různý anime, protože ty, jak to říct, ty streamovací služby se o to perou, protože konkurence je důležitá, tak i když se o to perou, tak se to úplně neodráží na těch samotných podmínkách a naopak se zdá, že se to pomaličku i zhoršuje. A ono se stačí podívat, nemusíme se nutně dívat na vlastně to, co nám říká Crunchyroll ve svých zprávách, ale i vlastně Anime Industry Report, neboli vlastně report o průmyslu anime, nám ukazuje, že když se podíváte, ta béžová barva jsou peníze ze zahraničí. Jo, to jsou peníze, které vydělal japonský animační trh rok co rok a ty béžový jsou peníze z zahraničí. A můžete vidět, že už tak jako dobrých skoro 5-6 let, je to zahraničí skoro polovina zisku celého anime průmyslu. Protože ty práva stojí peníze, my to všechno, když platíme legálně a tak dále, tak samozřejmě vypadá to tak, že ty peníze se do toho Japonska nějak dostaly. Tak proč nejsou vidět u těch animátorů? A tady se vracíme k tomuhle člověku, který vlastně vyslovil teorii, kterou vám tady dneska zopakuju. Mohli byste si říct, proč? Slyšeli jsme ho už mluvit. Ono by to asi vypravilo samo o sebe. Nutno říct, že tu stejnou teorii následně vlastně zopakoval Toshio Okada. Toshio Okada, který byl jeden z zakladatelů studia Gainax, jeden z nejznámějších vlastně akademiků, co se anime týče. A zároveň Anime Dormitory, což je projekt, který pomáhá animátorům najít si za levné peníze ubytování, aby se mohli věnovat své práci a nemuseli mít starosti. Takže tu teorii vám zopakuju ne proto, že ji řekl tenhle člověk, ale protože rozbité hodiny se občas jako trefí stejně a vypadá to, že s ním souhlasí další lidé z toho průmyslu. A on vyslovil vlastně teorii, že problém je v tom, jak se financuje anime. Protože anime se financuje tak, že přijde nějaká společnost, řekněme třeba nakladatelství, které vydává mangu, a řekne, my chceme udělat z téhle mangy anime. Vytvoříme produkční štáb, kde budou různé společnosti, které se nám na to složí, aby ten risk té investice nebyl tak velký. A co udělají ty firmy, když přijdou s tímhletím nápadem, je řeknou, že předem určí maximální možný rozpočet, který v té produkci může být. Protože vlastně financování anime vypadá tak, že podle toho, jaké procento do toho určitá firma dá, tak takové procento se jí vrátí. Funguje to něco jako akcie. To znamená, že když máte nadpoloviční většinu akcí, tak můžete ovlivňovat tu produkci nejvíc. Ale to ty produkční společnosti, manga a tak dále nechtějí. Oni si chtějí udržet ty práva. A z toho důvodu, když přišly zahraniční peníze do Japonska, tak místo toho, aby nechali ty zahraniční peníze ovládnout větší část té produkce, tak ty zahraniční peníze rozdělili do více jednotlivých produkcí a díky tomu si udrželi ty rozpočty nízký a zároveň vlastně dostali ty všechny peníze ze zahraničí a nic z toho se vlastně pořádně nedostává k animátorům. Takže on vidí problém v tom, jak se tenhle ten způsob anime financování probíhá. Tak,
S tím, že ono to sedí k tomu, když se třeba podíváte na množství anime, který v posledních, vlastně v obecně v letech od, tady to je vyloženě graf od roku 63, kde můžete vidět počet anime, co se v tom roce vysílali v televizi. Můžete vidět, že posledních zhruba 10 let je to skoro minimálně 200 anime na každý rok. Je tam, jsou tam jenom dva roky, které se pod to schodějí. A důležitá druhá statistika k tomu je, že co se týče počtu minut, tak se to zas tak moc nezměnilo. Takže i když vzniká hodně anime, tak jsou kratší, což jste si asi dávno všimli, že už nevznikají skoro takové ty série, které jsou na 50 dílů jen tak. Teďka jsem viděl Shangri-La Frontier, který bude mít druhou sérii 26-dílnou hnedka po odvysílání první a je to ohromná výjimka. Dneska jsou to většinou 13 dílů, konec šmitec. A možná tak jako za 4 roky může přijít druhá série. A takže co je druhý problém, je, že i když se vlastně když se můžete podívat, oranžový jsou počet minut, které jsou v anime, které jsou určené pro dospělejší publikum, zatímco to zelený jsou anime, které jsou mířené na obecný publikum nebo dětský publikum. Věci, co se vysílají v průběhu dne, zatímco ty oranžový se vysílají v noci. Má to tu i nevýhodu, že věci, co se vysílají v noci, většinou potřebují mnohem náročnější animaci, aby si toho diváka udrželi. Takže i když vlastně se ty zásadně ty minuty nezměnily, tak to změnilo docela dost věcí, jako například, že se zvedlo rozlišení v roce 2000, kolem roku 2000 se začalo dělat místo 4:3, se postupně přecházelo na 6:9, začalo se animovat digitálně. I ty věci, které vlastně nejsou nutně špatné, tak ono pořád musíte místo malého čtverečku kreslit velký obdélník, že jo? Takže pořád to zvýší nějak tu obtížnost. Zrovna tak se zvedla komplexnost kresby. Ve chvíli, kdy potřebujete mít anime, který je mířený na dospělejší publikum, musí být líp naanimovaný. Takže musí samozřejmě se nad tím trávit víc času, aby to bylo dobře nakreslený. Hlavně, když může na Twitteru někdo přijít, vytáhnout jeden snímek a říct, hele, tahle ta postava se v tomhle jednom snímku vypadá špatně, celý to anime je hrozně špatně naanimovaný, takhle to prostě nejde, oni se strašně flákají. A to, že ten anime má jinak 24 000 snímků, který vypadají v té epizodě úplně normálně, to je úplně jedno. Tak, zároveň se zvedly nároky na kompozici a tak dále. Prostě obecně, když vám vznikají anime, jako je Jujutsu Kaisen, jako třeba Demon Slayer, tak najednou seriály jako Naruto, který mohli hodně šetřit na tom, jak dlouho ta produkce trvala a tak dále, tak už si to úplně nemůžou dovolit. Můžete to sledovat i na One Piece, který se strašně zlepšil a najednou ve chvíli, kdy se hrozně zlepšila ta animace, tak všichni znova začali o One Piece mluvit. Jo, teďka o něm lidi nezmlknou, ale tím, že se zvýšily nároky na tu obecně celou produkci, tak zase přidává to na čase, který je potřeba nad tím vším strávit. A samozřejmě v neposlední řadě, když máte nové anime, znamená to i kompletní novou předprodukci, to znamená, že musíte udělat nový character design, nový prostředí a tak dále, musí se přečíst ten celý ten původní materiál a tak dále a tak dále. Prostě tyhle ty maličkosti postupně zvyšovaly obtížnost toho, jak anime vzniká. A co je, vlastně v tu chvíli si začaly animační studia říkat, že hele, když to, jako čím je to náročnější, tak bychom měli provést nějakou dělbu práce a tím zaručit, že třeba rozdělíme animátory. Rozdělíme animátory na jedny, který udělají hrubou kresbu a druhý, který udělají tu pořádnou kresbu. No, problém je, že to, jak se tohleto dělilo, tak čím dál tím víc vlastně ty jednotliví animátoři ztráceli kontrolu nad těmi projekty. Čím dál tím víc se ti jednotliví animátoři nedokázali zas tak moc prosadit a pro ty animační studia to znamenalo, že jako místo toho, aby jsme platili jednoho animátora mizerně, tak musíme platit dva animátory mizerně. Ale protože se to nestíhá, tak musíme platit těm dvěma animátorům mizerně a to nás stejně stojí víc. Takže i když se zvýšil rozpočet, tak počet lidí, co na anime pracují, je vyšší a tím pádem a stejně nevydělávají dobrý peníze. Je to úplně na hlavu. Tak, dobrý, to by jsme měli těch hrůz a tak dále, asi bych řekl prozatím dost. Mrkneme se na možné záchrany.
A první možná záchrana, která sem přišla, je umělá inteligence. Už jsem to slyšel, ano, neboj. Umělá inteligence, která samozřejmě dá ještě pořád, potřebuje se rozvíjet. Můžeme se smát tomu, že když jste se Anime Festí umělé inteligence zeptali, kde máme on přednášku, řekla vám ve 2 hodiny v salonu P. Nebyla schopná mě nanavigovat, kde mám tu přednášku v tom salonu P. Ale mimo jiné, jako můžeme si dělat legraci z takovejhle těch levnějších umělých inteligencí. Vtipnější samozřejmě je, když vám Google najednou nahrazuje vyhledávání svojí umělou inteligencí. Kdy vám řekne, že pokud chcete, aby vám sýr držel na pizze, použijte lepidlo. Nebo teďka jsem viděl, že se někdo Google zeptal, jak kteří trenéři Pokémonů byli v 6. sérii trenéry stadionů. Vypadalo to tak, že řekli za A Corina, za B Bolin z Legend of Korra, za C Young z Ruby, za D Freddy Krueger, 4. byla Nora zase z Ruby, potom Leone z Akamega Kill, Erza Scarlet z Fairy Tailu, Batman a v neposlední řadě Spider-Man. A samozřejmě jako to, že jich je 9, to už je úplná maličkost, jo? Ale nutno říct, že nepotřebujeme umělé inteligence, aby nám lhali o umělé inteligenci. Krásný příklad je Amazon se svými obchody Just Walk Out, které vám nabízely zcela inovativní zážitek. Že tam přijdete, naskenujete telefon, on si načte váš Amazon účet, vy přijdete do toho obchodu, nejsou tam žádní lidé, vy si prostě vezmete ty věci z těch regálů, dáte si je do kapsy a ono se vám to potom, a jenom vyjdete ven, nikde nejdete k pokladně nebo tak a potom se vám to strhne z Amazon účtu. To je úžasný, hrozně fascinující. Škoda, že se ukázalo, že to nebyla umělá inteligence, ale 1000 Indů, co to sledovalo pomocí kamer. Zhruba 2 dny před tím, než mi unikla na veřejnost tahle informace, tak Amazon ty obchody zrušil pro jistotu. Což je podle mě hrozná škoda, mohli se hrozně jednoduše vymluvit, že když tam řekli poháněno AI, tak to AI nebyla ve skutečnosti zkratka pro umělou inteligenci, ale pro asistenty z Indie. Tak těchto těch vtipných situací máme haba děj. No to říct, že existují opravdoví lidi, kteří pracují v anime průmyslu a tvrdí vám, jak právě umělá inteligence může pomoci s celou produkcí. Tohle je George Wada, ředitel studia VIT, kde říká, že vlastně jsme přepracovaní, lidi pořád pracují, jsme nemocní a unavení, máme pocit, že spoluprácí s umělou inteligencí budeme moci změnit pracovní prostředí k lepšímu. To je rozhodně možnost. A tohle to samé vám také prohlásil zhruba ředitel studia MAPA, že pomocí AI budou moci anime tvořit menší týmy a díky tomu nebude potřeba zas tak moc pracovat. Tady je takový jako malý problém, že já jim nevěřím ani slovo, protože tohle jsou lidi, kteří se opakovaně prokázali, že ve chvíli, kdy mají lidi, co dokážou pracovat, tak 16 hodin denně je málo. Ale a navíc, jako, i když uznávají, že umělá inteligence ještě jako na tom není tak dobře, aby se to zvládlo, tak i s tou s ní experimentují. Jako George Wada ze studia VIT vydali na Netflixu krátký film, který se jmenuje The Dog and the Boy, Inuto Shonen. Pokud jste o něm nikdy neslyšeli, je to proto, že je to doslova jakýkoliv film o psovi a klukovi, jaký jste kdy viděli. A jediný důvod, proč se o něm mluvilo, bylo to, že byl stvořen za pomocí umělé inteligence. Že byl revolučně zanimován právě díky této technice, že spolupracovali se studiem, který jim vlastně umožnilo použít jejich algoritmy na to, aby to vylepšili. No to říct, že já jsem to nebyl schopný jako vypozorovat, co tam vlastně je z té umělé inteligence. Protože oni, i když tvrdili, jak právě umělá inteligence jim strašně pomohla, tak ukázali jenom jeden snímek,
který byl dělaný umělou inteligencí. A to vlastně snímek, který prvně nakreslili takhle jako hrubej draft, aby se ta umělá inteligence měla od čeho odpíchnout. Načež to dali té umělé inteligenci, aby jim vygenerovala tohle. Jednou udělala z toho jezera most, po druhé je to rozplyzlé a vůbec jako to nesedí ke zbytku toho anime. A výsledný snímek vypadá úplně jinak, jakože úplně ve všem a není jasný, k čemu tam vlastně ta umělá inteligence byla. Jo? S tím, že OK, ona se relativně je možný, že by se mohla používat na ty pozadí. No to říct, že ve chvíli, kdybyste to chtěli používat na animaci, tak hodně štěstí. Ukážeme si krátkou ukázku číslo 1. Záměrně jsem vám tam nedal titulky. Je to film, který byl, nebo krátkej film, který byl dělaný pomocí umělé inteligence. Nedal jsem vám ta titulky, abyste se soustředili na to, jak vypadá ta animace. Koukejte se na oči, vlasy a ruce. Tak poprosím ukázku číslo 1. Have you forgotten you're my twin brother? The creator dealt us the same hand of cards. I just played mine better. You missed the funeral. I've only come for the part that matters. I will not share the crown. You will never wear it! I've dedicated my life to governing, and the kingdom is on the precipice of starvation. The throne must be mine, or millions will die. Have you forgotten you're my twin, brother? We were born at the same time. My claim to the throne is just as valid as yours. Tak, to by stačilo, jinak mi dají copyright strike. Protože se to nestreamuje i ke mně na kanál. Můžete si všimnout, že umělá inteligence neví, kde jsou čáry, neví, kde jsou ty vlasy, nechápe to a to bude jedna z těch dalších velkých jako problémů, který umělá inteligence bude mít. A i když se vyřeší a i když bude schopná ten pohyb naanimovat dobře, tak bude mít další problémy v podobě principů animace, kde tady máme 12 principů, co vlastně existují v rámci animace, což vymysleli animátoři od Disneyho, pomocí kterých se vlastně poznává, jak dělat dobrou animaci. Poprosím, uděláme praktickou ukázku. Budu po tobě házet tenisákem. Tak. Ukážeme si princip, kterému se říká anticipation, neboli očekávání. To znamená, že podle toho, když třeba teďka hodím míček, jak silně jsem ho hodil? Moc silně ne, že jo? Protože, hoď mi to hodíš, podle toho, jak já se natáhnu, tak podle toho vy poznáte, jaká síla zatím je. To znamená, že když udělám jenom tohle, tak nic moc. Ve chvíli, kdybych udělal tohle, ona ví, že to po ní nehodím, protože by mi dala facku. Tak najednou vidíte, chápete, že tam je zatím mnohem větší síla a tyhle ty principy platí, už si můžeš sednout, děkuju. A to je všechno. Tyhle ty principy... Já se jenom podívám. Jo, vypadá to dobře. Uvidíme. Tyhle ty principy fungují v rámci anime všude možně, v rámci animace také. A je super, že vlastně tenhle ten princip očekávání si můžete všimnout, i když ho používají, i když se vlastně vůbec o baseball nejedná. To hození jsem vám ukázal z toho důvodu, že vlastně tady máte gif z Mushoku Tensei, kde vidíte, že on háže ohnivou kouli a natahuje se úplně stejně, jako kdyby házel ten míč. A díky tomu víte, že ovládat tu ohnivou kouli je strašně těžký pro něj, že to vyžaduje sílu, jenom díky tomu, jak se vlastně protáhne a jde to pomalu. Tak. Dobrý. A druhý problém umělé inteligence je ten, že ona, jako jak nechápe ty čáry, tak třeba, co se mi osobně na animaci strašně líbí, je to, že člověk, když vidí ten snímek, tak je to celá úžasná kresba. Když to je udělaný umělou inteligencí, tak je to rozplyzlý. A nyní, jako člověk přijde o takový úžasný detail, jako že se Saitamovi vyleskne pleška. Uprostě toho boje. To je doslova jeden snímek. Doslova jeden snímek. A je to úžasný. Miluju toho animátora. Tak. Dobrý. Teďka si řekneme nějaká trošičku listčejší záchrana. A to jest webgen animátoři. Protože v Japonsku jak docházejí animátoři, ale existuje hromada lidí, kteří se pohybují na internetu a jsou inspirovaní anime k tomu, aby tvořili vlastní anime. Aby si naanimovali různé věci, které vlastně následně dávají na internet. A víte co, vy můžete ty lidi vzít
a zaměstnat je, dát jim normální práci, naučit je tu animaci a můžete tím nějak vyřešit ten nedostatek animátorů, který máme. Mám tady příklad dvou lidí, a to jest Chancar Vincent, francouzský animátor a člověk, který vystupuje pod přezdívkou Verkrík. Ukážeme si, Verkrík je úžasný tím, že s každou svojí animaci, kterou kdy udělal, dává na svůj YouTube, takže můžete vidět i jeho doslova první animaci, kterou vydal v roce 2017, pokud se nepletu, což je doslova dva stickmeni, co spolu jako si dělají něco, mlátěj. Tak a teďka, ať máme ten krásný skok, podíváme se, jak se Verkríkovi dařilo animovat o 3 roky později. Poprosím ukázku číslo 2. No, za ty 3 roky se chlapec dost zlepšil. Jo, teďka můžete Verkríka vidět, že třeba animoval ve finále Solo Leveling, tuhle tu scénu, kde tam bojuje proti těm velkým červům, animoval ve Free Rent tu scénu s černou dírou ve finálním arku, takže ať už sledujete Solo Leveling nebo dobrá anime, tak se můžete užít... Můžete si užít to, jak vypadá jeho animace. Tak, a jenom, aby jsme měli ukázku od Vincenta Chansarda, protože pokud jste posledovali v posledním asi 2 letech One Piece, tak jste viděli jeho práci, věřte mi. On je fakt jako v tomhletom geniální, v tom, jak dokáže prostě zachytit ty... ono se jako ta animace tak trošičku roztejká, ale ono to vypadá hrozně cool. Jo? Vřele doporučuji si je najít a sledovat, co ti dva chlapi dělají, velmi se jim daří. Jenže tohleto všechno nám neřeší pár problémů. Pár problémů, jakože, hele, když nemáme animátory doma, tak si je vezmeme ze zahraničí, protože ty doma jsou tak vyhořeli, že na tom nechtějí pracovat a nemáme tady dost lidí, ale ty ze zahraničí ještě můžou a ještě nejsou vyhořelí a klidně jim můžeme dát ty strašné podmínky. Jako to není úplně udržitelný styl, jak fungovat s biznesem. A zároveň, co je jako problém, co se začal objevovat, je to, jak berete ty animátory, aby dělali takzvané ty hlavní fáze. Vlastně animace se v Japonsku, jak se dělí na, i v Česku, ta animace se dělí na takzvané hlavní fáze a mezifáze. To znamená, že když například animátor, jako je Verkrík nebo Vincent Chansard něco animují, tak neanimují úplně celý ten pohyb, ale jenom hlavní fáze. To znamená, že kdybych třeba chtěl naanimovat to, jak hážu míčkem, tak naanimuju to, jak ho držím, to, jak se natahuju, to, jak jsem úplně natáhnutý a třeba pak, jak ho pustím. Jo? A to mezi, protože kdybych ale jenom tam dal tenhle ten pohyb, tak to bude trhavý. A tak existují mezifáze, který to dovyhladí. Tak. S tím, že problém je ten, že ve chvíli, kdy se lidi věnují jenom těm hlavním fázím a neučí se dělat ty mezifáze, tak máte takový problém, že vám dojdou mezifázaři. Jo? Protože problém začal být v tom, že kdysi anime průmysl fungoval tak, že prostě když někdo do něj přišel, tak začal právě jako mezifázař, aby se naučil všechny principy, aby chápal jazyk, jak jim komunikujou vlastně na storyboardech, na všech těch materiálech, který jim tam předávají a díky tomu, že prostě časem dostával vždycky nějakou zpětnou vazbu, tak díky tomu se vlastně postupně učil, zlepšoval a chápal ty základní principy, které mu pak následně pomáhaly se zlepšovat a stát se opravdu skvělým animátorem. Teďka, jak to funguje tím stylem, že přijdete a rovnou je z vás hlavní animátor, tak najednou neumíte ty mezifáze a protože těch hlavních animátorů je jen taky nedostatek tak, a nestíhá se, tak většinou ani třeba nedostanou zpětnou vazbu od animačního režiséra, takže neví, kde se zlepšit. A ono často potom ten animační režisér třeba dostane, protože ti animátoři nestíhají, tak ten animační režisér dostane nedodělaný snímky, musí je celý předělat, do čehož on potom nestíhá a tak vám vzniká pekelná produkce.
S tím, že to je ten jeden z těch velkých problémů, co vlastně říkají, že se animátoři, že se ztrácejí vědomosti, které jsou vlastně nabrány v průběhu let, když vlastně člověk se postupně od té nejnižší pozice učí. Problém je i v tom, že ono existuje dost velká motivace se nedržet na té pozici mezi fázaře moc dlouho. Za A peníze. Mezi fázaři dostávají ještě méně než ti hlavní animátoři. A co je, a dokonce pokud se nějakému animátorovi nepodaří vlastně uspět ve zkouškách na hlavního animátora, tak ty animační studia některá ho nutí platit za to, aby u nich mohl animovat. Což je docela jako šílený. V každém případě, co vám taky najednou zaniká, je předávání vědomostí, jak animovat určitý věci. Možná jste si toho všimli, jmenuje se to Mechapokalypsa, dnešní vlastně téma Anime Festu, ale všimli jste si, jak málo 2D mecha v posledních letech v anime je, všechno se to řeší pomocí 3Dčka. Kdysi to bylo 2Dčko. No a jako důvod je k tomu jednoduchý. Když přišel 3Dčko, tak to bylo najednou mnohem jednodušší, nemuselo se s tím tolik piplat a tak to všichni začali dělat 3Dčkem a najednou neexistovalo moc lidí, co jsou schopní animovat vám velký roboty ve 2D. A ten příklad může i být i praktičtější, jakože Tatsuya Ishihara z animačního studia Kyoto Animation hrozně miluje animaci vlaků a říkal, že prostě si ho mu strašně vadí, že dneska se to všechno dělá pomocí 3Dčka, protože se ztratily ty vědomosti, jak to dělat ve 2D. Že prostě animátorům se to nechce dělat a tím pádem, pokud byste to chtěli dělat pomocí 2Dčka v té produkci, tak ani nemůžete, protože byste museli hledat specializovaného animátora, který dokáže nakreslit to, jak se hýbe vlak. Jo? Takže se ztrácí tyhle ty vědomosti. A co se taky ztrácí s tím, jak vlastně ubývá čas, tak se ztrácí schopnost dělat nejenom ty mezifáze, ale i takzvané layouty. Layout je to, když vlastně vezmete ten v produkci anime, je to v angličtině se tomu také občas říká animatic, je to taková ta hrubá animace, kde jenom prostě nakreslíte ty kresby, aby bylo animátorům jasné, jak to zhruba udělat. A když to nestíháte, tak najednou nemáte čas se nad tím třeba udělat ty záběry nějakým způsobem zajímavý a nějakým způsobem si prostě ozvášnit ty záběry té kamery. Krásný příklad je podle mě v tom anime 86, které tady můžete vidět, kde druhá série extrémně nestíhala. A já jsem jí málem dropnul tím, jak byla nudně provedená. A pak najednou si dostali tříměsíční pauzu na to, aby dodělali poslední dva díly. A ty poslední dva díly vypadají tak božsky. Nebyla to nutně jako lepší animace, ale jenom tím, jak tam byla dobře zajímavě umístěná kamera, tak se na to koukalo mnohem, mnohem líp. A byl to stejný tým. Akorát prostě tentokrát dostali čas na to udělat pořádně. A tím, jak se ztrácejí ty vědomosti, ztrácejí se schopnosti dělat ty animační, tyhle ty layouty tím správným způsobem a nějak zajímavě, tak se zároveň, a jak i taky přicházejí lidé ze zahraničí, zároveň se ztrácí vlastně ten jazyk, který se používá při jejich kresbě, protože ono to má svůj vlastní animační jazyk, který se dělá pomocí různých symbolů a protože je to ze zahraničí, protože ty animátoři jsou ze zahraničí, tak když čtou ty layouty, tak často tomu nerozumí. Takže dělají chyby, produkce se ještě víc zdržuje a kvůli tomu může taky vzniknout problém. Tak. Teďka si řekneme, ale aby jsme neměli jenom depresivní, vidím, že už mi pomaličku dochází čas. Tak si řekneme, co s tím vlastně animační studia snaží dělat. A jeden z jasných ukázek je Kyoto Animation. Kyoto Animation je animační studio, které se hodně zaměřuje na to, aby si udrželo animátory, aby si je cvičilo a díky tomu dokážou udržet i vlastně tu vysokou kvalitu při docela malým velikosti týmu. Jo? Že na jejich dílech často třeba na jednom díle u nich pracuje třeba jenom 8 animátorů, zatímco v jiných studiích pracuje 30, protože si dělají tu práci, i když vlastně to není zas tak nutný, ale protože to nestíhají, tak musí. Tady i Kyoto Animation vlastně začalo velkou spolupráci se svým s okresem, kde sídlí, což je v Uji, na jih od Kyoto, kde vlastně v jejich turistickém centru můžete i vidět postavy z jejich anime, láká se tam na to, že vlastně to vychází od nich, aby to namotivovalo místní lidi se nějak učit. Zrovna tak studio VIT zařídilo v Ibaraki,
v studio, který se soustředí na experimentální animaci, vyučování animátorů a tak dále. Tam právě odtud mimochodem vznikla Dívka ze země venku, Totsuko no Shoujo, co tam se jmenuje v japonštině, což byl hrozně pěkný experimentálně naanimovaný kousek. Dále třeba PA Works, animační studio, vydává, má vlastní animační školu, kde se snaží, opravdu jako PA Works bývá takový zapomínaný, ale ono se fakt jako, je to studio, který se, většinou lidi řeknou, že Kyoto Animation je to nejlepší, ale PA Works se taky hodně snaží udržet ty znalosti, udržet si tam ty lidi a předávat jim ty znalosti, který pomáhají těm lidem, aby se stali dobrými animátory. Takže vydávají i různé příručky na to, jak animovat chůze a tak dále, prostě aby se ty znalosti nestratily. A nedělají to jenom studia, ale dělají to i třeba jednotliví animátoři, režiséři a tak dále, kdy například režisér Blend S vydává zdarma na internet návody na to, jak právě dělat scény, aby byly dobře čitelné, aby se na ně hezky koukalo a tak dále, jak rozumět tomu jazyku, prostě aby se to nestratilo, aby ty vědomosti v tom animačním průmyslu zůstaly, aby byly dostupné, že jsou zadarmo. To je jedna z nejúžasnějších věcí. Kdo kdy zkoušel vyhledávat vědecký článek na to, aby si ho dal do zdrojů? To je peklo. Tak, v každém případě i vlastně nedávno Sony na svém hlášení pro investory řeklo, že chce zřídit animační studio nebo animační školu společně s Crunchyrollem, aby cvičilo zahraniční animátory v tom perfektní, stíhám úplně v klidu. Aby se dokázali nějakým způsobem zlepšit a posunout. Nutno říct, že tohle je úplně ten stejný problém, co jsem říkal. Jo, nemáme animátory doma, tak půjdeme vyhořet ty všechny, co jsou v zahraničí. Tak. Nutno říct, že tady to je všechno léčení symptomů, ne příčiny. Příčina, kterou jsme si už říkali, jsou ty produkční štáby, to, že vlastně těm animátorům se nedostávají ty peníze a ani se nemůžou zase tak moc zvýšit ty rozpočty, protože s tím úplně tolik nejde hýbat. A ono se stačí třeba podívat, jak jsem vám ukazoval tenhle graf, kde to je celý animační trh, tak teďka si to podíváme vedle grafu, kde je to jenom animační studia. Jo? Zatímco prostě animační trh bere skoro 3 miliardy jenů, tak k animačním studiu se, pardon, 3 biliony jenů, vidím to správně, jo, nejsou to, tam je čárka, ale to je vlastně celý, že? Takže skoro 3 biliony jenů, tak k animačním studium se dostává jenom 341 miliard. To znamená, že prostě, a vidíte, že ten nárůst těch peněz z toho zahraničí, co se jako těch animačních studií týče, se zase tak nezvýšil. A je to ten hlavní problém, ten způsob toho financování. Co nám pan Yamakan, který jsme si tady představili na začátku, řekl, tak je opravdu to hlavní jádro a je potřeba nějak změnit ten systém toho financování, nebo se to prostě bude dít dál, bude tam pořád ty stejné problémy, je s tím potřeba nějak hnout. A ať máme poslední praktický příklad z Yuri on Ice. Možná se zaznamenali, že nedávno byla zrušená produkce jeho filmu. A to je dost divný, protože Yuri on Ice v roce, kdy vyšlo 2015, bylo druhý nejúspěšnější anime toho roku. Jediný úspěšnější bylo Kimi no Na wa, což bylo nejúspěšnější anime všech dob v té době. A navzdory tomu, že to je produkce, která vlastně vydělala celá hrozně moc, tak právě proto, že animační studio nebylo zase tak zahrnutý do toho v tom produkčním štábu, jak jsme si říkali, peníze, které investujete, stejný procento se vám vrátí. Tak to animační studio najednou jako se mu nechce dělat anime, který, když se vysílalo, tak pokud byste si zapnuli Crunchyroll hodinu po vydání nový epizody, tak jste se na Crunchyroll nedostali. Tak vlastně animační studio, který prostě u anime, který prodalo 10 000 Blu-rayů, tak ho nechce dělat, protože z toho nic nemají. A to je hrozný problém. A dokud se tohle nevyřeší, tak s tím nejde nic hýbat. Co, abychom nekončili jenom tak jako depresivně, tak samozřejmě otázka by byla, co s tím můžu dělat já, jak já můžu pomoct. No jako nejlepší by bylo nějak donutit japonskou vládu, aby si kurník všimla, že jako anime jim umírá.
Ale co s tím můžete zkusit udělat vy jako jednotlivci? Je například existuje Animator Dormitory Project, kde jsme si o tom vlastně už jsme si o tom říkali, kde vlastně zaručují novým animátorům levné ubytování, aby dokázali se věnovat své práci a nemuseli mít strach o to, aby se vůbec uživili. Je to přímo odkaz na jejich crowdfunding, to znamená, že pokud máte nějakou korunu navíc, tak můžete zkusit alespoň některým animátorům zaručit, že se jim vlastně dostane nějakého pořádného ubytování, že nebudou muset živořit a tak dále. Je to jeden ze způsobů. A samozřejmě druhý dobrý způsob je zkoušet sám sebe vzdělávat, zkoušet sám sebe udržovat v nějaké formě, abyste věděli, jak na tom ten animační průmysl je. A na to je nejlepší anglický zdroj, podle mého názoru, Sakugablog, ze kterého jsem z velké části v dnešní přednášce čerpal. Mají tam články, které se věnují všem těm věcím, co jsem dneska probíral, ještě víc dopodrobna. Vřele doporučuji si ho přečíst. A poslední věc, protože jsem tentokrát nedokázal vymyslet žádný vtip nakonec, tak tady máte naše tři čoklíky, ať jdete s nějakou příjemnou myšlenkou zase zpátky ven. Děkuji za pozornost.